Pokud se nyní podíváme do našeho okna, tak je to super krásná nádhera, ale chybí nám tady jaksi tlačítko pro odeslání, to znamená, pojďte si to tlačítko přidat. Takže tady si dáme button, nápis a pojďte si vytvořit button, já toho nazvu jako button, prostě button a v Tickin se to jmenuje překvapivě button s velkým B. Všejte si, že všechny ty pojmy z toho Teak jako Label, Entry byly s velkým písmenem, tak u to pochopíte nebo jinak. Zase dáme Root, a dáme si tady textík a ten textík bude Add, jenom jako Přidat, jo. A takhle to zatím v tuhle tu chvíli uh, necháme. Pojďte si ten button uh, gridem Přidat a dáme Row 4 a dáme kolom 1. Tady budete se podívat. Jo, takže super, máme. <laughs> takže row 4, dobrý. Ty předchozí row jsou vyplněný, takže nám to nechá, že nikam nahoru, super. A kolum 1, no tak 0 je vyplněný, takže do kolum 1 nám to dá úplně v pohodě. Takže vlastně teď je to tam, kde to má být. Jo. Výborně, super. Tady bych asi nic speciálního dál nepřidával, ať se zase nezahltíme. <laughs> A Myslím, že to máme jako v tuhle chvíli hotový, takže výborně. Takže pojďte zase udělat commit. Teď mi ty komity jako, jako otravovat, ne? Co, nemáme už nějakou umělou inteligenci, která by za mě dělala komity, že by si z mého mozku jenom přečetla ten text, který já bych tam chtěl, tak to si tam dokáže domyslet. A prostě to udělala? Co? Napište mi do komentářů, jestli už takový, uh, takovou umělou inteligenci máme. Tak. Já teda jako neandertálec pořád postaru bez umělé inteligence. Takže dáme si zase git status. Vidíme, že modifikovaný je teacher. OK. Dáme git add git commit, pomlčka m. A zase si to nějak nazveme. Takže tlačítko pro odeslání dat. No pro přidání dat. My jsme měli add, že jo, pro přidání dat. OK, super, clear, git, log, pomočka, pomočka, one line, tlačítko po přidání dat máme. Super, výborně, pojďte to vyklírovat, máme hotovo a můžeme zase pokračovat v následujícím videu.